Takže dva strojů ti ukazují lítání v helikoptéře. Ukazují ti... Musel jsem si to dát na médium, protože hard se musíte nedat zatím. Zatím se mi to... Vždycky, když dám hard, tak se mi ten helikoptéra točí na jednu stranu a nevím, co s tím, že jsem na to nepřišel. Tak jsem si teda vypnul hard a tím pádem už vítám normálně rovně, bez nějakých problémů. Teď si prohlížím krásně Eiffelovu věž. A je to docela hustý, je to docela tyhle hezky propracovaný. Tady mám takhle kokpit. Chybu nahoře. Mám takovou rychlou oblídku Paříží. Jsem nad Eiffelovou. Ty vole. Myslím ti, že i na médium mám co dělat s helikoptérou. Takže to chtěl nějak normálně. Tak tady jsme prostě na vršku. Tak když udržet tu helikoptéru v klidu, to není jen tak. Teď už jsem teda ve velký výšce. Ty krávo. To je Brutus. Tak nabereme trošku rychlost a letíme. To je Paříž. Paris. Ale co robí, docela dost detailů na to, že
trošku zjišťuju, že jsem pustil ten hradovací modul. Trošku trhanější. Bez toho modulu je to plynulejší. Tady prostě jde v náhraně. Že je tady strašně moc stavek, ty vole, to tady náročně je král. To je tady nějaký stadion, ty vole, co to je. Ale to na hra, ty vole, to je prostě Paříž. No, zkusím někde přistát, nějakým stadionem. Třeba dáma. Musíme tady přistávku, snad to teda jde. Takže je to zastávka. No ty krávo. Tady jsem ještě na nějakém. No, tady je vodička. Tak vůbec nebylo vidět, ty vole. Aha. Já bych přistál do vodičky. Ty vole, jdeme tu. Hej, Wolf. Ty krávo. No, to je desní, ty vole. To je jak vězný války, ty vole. Trošku ta grafika tady nemá nikoho pořezaná, ale ta je jasný. Totiž ty vodní plochy nejsou zakreslený, protože já jsem si myslel, že tam je nějaký střešel. Ale pěkný scenárie tady. No. Tak já zkusím někde teda opravdu přistát. Tak zkusím přistát tady na střeše třeba. Jestli se mi to podaří. Potřebuji trošku dolů. Jsou dosty. Zkusíme tady. Takže srovnat, zbrzdit. No, lehce si.
Až jsem teda zvědavý, jestli se mi to nepodaří. Jsem jenom takhle nahrál.